can, oh we can, no we can. Feeling it, I'm feeling it, I'm feeling it in my bones. Feeling it, I'm feeling it, I'm feeling it in my bones. Like I don't really care if I die, my homie. Always told me people ain't worth nothing alive. And I believed him. I'm steady wondering why. What's the motherfucking reason I don't wanna survive? I don't wanna survive. I really just don't care if I die. I don't wanna survive. I promise you, I promise I don't wanna survive. Ahoj všichni, vítejte u dalšího vlogu a dnešní vlog bude začínat trošku tak jako zvláštně, ale bude to začínat takovým menším story timem, protože já jsem dneska prožila tolik věcí, že mi ten den utek takhle a byly to věci jak pozitivní, tak negativní, ale mám v toho v hlavě teď momentálně tolik, že jsem vlastně nestihla nic jako přes den ani natočit, i jsem teď jako přijela před chvílí z práce teprve a tak, ale dneska toho bylo fakt hodně. Ne, že můj den, vlastně to jsem říkala i v minulém videu, tuším, nebo nejsem se tím jistá, ale já jsem se objednala asi před týdnem a půl kabelku. Vlastně byla mi doručena po hodně dlouhé době, ale za to vlastně mohl dopravce, neboli rakouská pošta. Fakt pokud se budete stěžovat na českou poštu, tak si nikdy nestěžujte. Rakouská, ono se to nezdá, ale rakouská pošta je ještě 10x horší, nebo jenom já s ním mám samý špatný zkušenosti a není to poprvé. My to vlastně měli doručit včera s tím, že pokud nejsem doma, protože oni chodí kolem 12. tak logicky vám to mají dát na poštu. Čím jsem taky počítala, já jsem jela vlastně hned z práce na poštu s tím, že v aplikaci už jsem měla, že je to doručené, takže jsem si logicky myslela, že to je na poště. Takže my máme vlastně doma takové ty boxy na balíky, což je sice super, ale ten systém je úplně totálně na prd a nefunguje to a pokud to chcete používat, tak musíte být prostě nějaký na té poště identifikovaní, musíte se tam zajít, udělat si nějaký papír, pak se to přihlásit a je to hrozně složitý. Já jsem teda ráno volala, já jsem přijela do práce, zapla jsem si jenom počítač a hned jsem šla volat na rakouskou poštu, na tu jejich service linku. Kam jsem volala asi půl hodiny, tak jsme se to snažili nějak vyřešit. Říkám paní prostě, že mám balíček v aplikaci doručený, ale že ho nemám ani doma, ani na poště, že prostě vůbec nevím, kde je, kde se nachází. Ona mi právě řekla, že je v jednom z těch boxů, co doma máme a že vlastně ho tam ten pošťák vůbec neměl dávat, protože k tomu neměl povolení a to musel nejdřív povolit, aby on mohl ten balíček doručit jinam, než mě do ruky nebo na poštu. Já jsem teda teď po práci ještě jela se rychle identifikovat, udělat právě to, co jsem odkládala tak dlouho s tím, že třeba to pak jako půjde vyzvednout, ale pořád mi ten PIN nefunguje, protože je to vlastně na PIN kód. A nefunguje to, takže jsem teď volala ještě jednou, ona říkala paní zase po další půl hodině, říkala, že už to je jakoby dané dál, aby se to co nejrychleji vyřešilo a že to vezmou vlastně jako k sobě nikdy během příštího týdne a dej to na poštu, ale během příštího týdne, takže já prostě na jednu kabelku, kterou ta firma hned poslala druhý den, co jsem to objednala, tak já čekám vlastně kvůli dopravci 2 týdny. To je ta špatná část toho dne a ta lepší část toho dne, že jsem dneska v práci byla zafixovaná na oddělení, na to, na který jsem si přála, na to první, Benelux Československo, což znamená, že teď už pomalu a jistě začnu přebírat zodpovědnost, mám svoje řidiče, mám své listiny a jsem hrozně šťastná. Já jsem vlastně hned po tom, co jsem měla ten hovor s touhleto poštou, tak jsem šla na místo. Zavolalo se mě personální, měli jsme vlastně pohovor a pak mi vlastně řekla tuhle tu novinu, takže jsem hrozně ráda, jsem hrozně šťastná, musíme to nějak oslavit, Francesco zase není doma, ten je ve škole momentálně, takže se zase uvidíme až večer, ale já jsem se tady teď převlíkla a jdu cvičit, protože nějak ten adrenalin, co v sobě mám, potřebuju dát nějak jako pryč, protože fakt mám v sobě momentálně extrémně adrenalinu, jak se ve mně mísí ty špatný pocity s tím, že prostě nemám ten balík, štve mě to, s těma dobrýma pocitama, že mám prostě svoje místo už právě, už tam mám prostě svoje místo a můžu se tam vlastně zaškatulkovat. Takže jdu cvičit, jinak mám na sobě kompletík z Actinu, to je teď nový vlastně legíny od včera, to pík už mám od minulého měsíce, ale je to vlastně po přítok spolu a je to hrozně pohodlný kompletík, moc doporučuji, dávám na to odkaz do popisku videa. A dneska jdu cvičit teda kardio. Na ten týden celkově pro mě byl takový hrozně stresující, takže jsem vlastně ani nechodila do fitka a chodila jsem každý den dělat jenom kardio, protože jsem potřebovala si prostě vyčistit hlavu a spálit jenom ty kalorie a nic jako extra necvičit a i jsem potřebovala těm svalům taky dát trošku, aspoň pro mě pocitově jako klid.
After hanging with the gang, yeah, I go running, I hide. Then I ponder on my thoughts, looking for answers, sitting quiet like. I run and I hide to a room to match my thoughts. It's blacker than the vampires, nigga. I just want the money and I hope that she can ride. Everybody and they mommy finna pop me in they ride like. But I don't really care if I die. My homie always told me. Franči mi přivez právě balíček, který jsem měla na parcel shopu a přišly mi z American Outlet tyhle ty Calvin Klein trička. Jedno je pro Frančeho, jedno je pro mě, já jsem si ho vzala jako hodně z oversize, protože jsem chtěla nějaký takovýhle tričko spíš jako na doma. Měla takhle couple trička, jemu jsem vzala takhle bílý. Já mám černý s tím, že si ho můžeme střídat vlastně, to je úplně jedno. A jinak jsem vám chtěla říct, že na American Outletu máte na všechny tyhle ty Calvin Klein trička 50% slevu s mým kódem a jinak na všechno ostatní 40% s mým kódem, takže vám už tak hodím odkazy do popisku videa a tam si můžete prknout. My jsme teď byli teda v IKEA, koupili jsme nějaký maličkosti, Franče ještě mění světla na autě, už si koupil nějaký not a pak asi jedeme ještě k jeho mamce a máme hlad, takže se zastavíme asi prvně někde na jídlo. My jsme se teď vrátili z IKEA a koupili jsme pár maličkostí, jako například svíčky, hrozně bych vám chtěla doporučit tyhle svíčky, ono je to dýně z kořice a nádherně voní, úplně mi připomínají podzim, takže už je tady zapalujem, fakt krásně voní. Takže jsme koupili i takový malinký skleničky na to a máme takhle svíčky. Pak mám z IKEA hrozně ráda tyhle ty obaly, třeba na zeleninu, ovoce nebo na nějakou svačinku. Pak tyhle ty rámečky, co tady vlastně máme na stěně, tak ještě takhle troje jsem vzala. Ty samé svíčky, ale ještě takhle ve větší verzi. Pak jsme koupili, ještě měli v IKEA tenhle ten oat drink, čokoládový, hrozně dobrý, doporučuji. Pak ještě jsme neměli žádnou sklenici na vodu do lednice, takže jsme koupili tuhle tu úplně klasickou. Tuhle tu podložku, protože předtím vlastně, co jsme tady měli, tak ona měla takový chlupy, že se na to docela dost chytil prach a bylo takový docela nepraktický a tahle se nám tam právě líbila, ta stala jenom nějakých 12 euro, takže nic strašného a docela se sem i hodí. Takže jsme si tady teď všude zapálili svíčky a máme tady romantiku. Back for show, melancholic and excited, what's the move, I don't know, been in foreign territory, now I wanna go home, we've been starving, now it's time to go get back on the road, so we can, hope we can, know we can ride, just a rolling with each other was the way we kill time, and we both know I'll be stoic, but it's one thing that I'm knowing, is we only ever human, so you know we still cry. One day we'll be happy, but right now we gotta cry. It's okay to let it out, but keep your head held high. And I know we acting tough, but we gon' buckle when it's time. You just gotta decompress to let your stress right off the line. I don't wanna die. I gotta stay alive to make my dream come to life. It ain't no wondering why. I saw success in all my dreams, and now I wanna survive. So we can, hope we can. A já jsem od rána velmi, velmi produktivní, už máme 12.49 a já teď teda vařím oběd a ve dvě pojedu pro Frančeho do práce, protože on vždycky jednou za měsíc musí do práce o víkendu. Jsem mu nabídla ráno, že ho odvezu, že stejně asi pojedu ráno do fitka, takže jsem ho odvezla a šla jsem pak cvičit. Potom jsem docvičila, trošku jsem se dala dokupy, vysprchovala jsem se, střídala jsem video, takže ho teď nahrávám a tak jsem začala vařit. Nenatočila jsem vám to, protože jsem úplně nevěděla, co z toho vyleze. Každopádně je to něco jako taková zdravější rajska s těstovinama z Actinu, nebo respektive ten recept je přímo na Actinu, takže vám ho nalinkuju dolů do popisku, abyste si ho už tak mohli taky zkusit. A už jsem tady udělala tyhle ty masové kulečky. Ty jsou teda z mletýho masa, plus dává se tam i tousták. Takže je to takovej mix, zároveň je tam různý koření, co tady vlastně všechno vidíte. A teď jdu na tu omáčku, pak ještě musím uvařit těstoviny k tomu a máme hotovo. Nevím, dostala jsem chuť na rajskou,
Nemáme teda knedlíky, takže to uděláme s těstovinama. Já mám stejně radši asi ty těstovinový. Takže tak a pouštím si tady zároveň i videa. Jinak dnešní počasí ráno bylo teda mega hezky, teď koukám, že se trošku zatáhlo, takže nevíme, co budeme dělat, ale přijela zase Frančeho mamka, takže předpovídám, že asi pojedeme odpoledne k ním a pak se uvidí. A úplně si říkám, že jsem hrozně bílá teď, protože fakt já jsem byla tak hezky opálená a teď zase vypadám jak kdybych nebyla 3 roky u moře. Tak já jsem se teď akorát oblíkla a rychle jsem dovařila. Vypadlo to dobře to jídlo, takže vám pak ukážu a chutná to výborně, takže doporučuji ten recept 100%. A jedu teda vyzvednout Frančeho. Vzala jsem si rychle jenom takhle svetr a legíny. Nic extra. A běžím, protože za 10 minut končí a já tam ještě pořád nejsem. Said I'll be on for the ride. You gotta wanna survive. Tak právě tady přiděláváme poličku, tuhle tu černou. A ta přijde vlastně sem, aby jsme měli kam dát mídlo a tak. Že tady je vlastně, tady to je vždycky na tom a mě to tam docela vadí. Tak jsme právě dneska narazili v Actionu na tuhle tu poličku, vstřelala asi kolik? 5 euro? 4 euro něco, no. No, takže myslíme pak, že koupíme ještě postele. Pak tenhle ten obraz, protože tady je vlastně, tady jsou ty budíky a tam jsou od toho ty dvířka a Franči mu se nelíbilo na to koukat, tak jsme sem chtěli už dlouho koupit nějaký obraz, tak jsme koupili zatím tenhle ten, ale časem tam chceme změnit obrázek na něco zeleného. Steady wondering why, what's the motherfucking reason I don't wanna survive, I don't wanna survive, I really just don't care if I die, I don't wanna survive, I promise you, I promise, I don't wanna survive, I'm not satisfied, I'm unhappy with myself cause I've been living a lie. Krásnou neděli, já vás vítám dneska tak jako trošku netradičně, byla jsem na nechtech. A čekám na Frančeho, až mě vyzvedne a jedeme k jeho mamce. A dnešní den byl teda katastrofální, takže vám potom, až budu mít trošku víc času, vysvětlím, co všechno se stalo, ale podle mě horší neděle už pět nemůže. Nastoupila jsem do špatný tramvaje, začala se mi dělat plísen pod jedním nechtem, takže ho vlastně teď nemám dodělaný. A ještě jsem přišla pozdě, no, takže vám všechno fakt. Každopádně jinak nechty vypadají takhle, takže jsem mega spokojená. A jo, moc se povedlo. Jinak vlastně já jsem si asi tak 2 měsíce dozadu v Itálii, když jsme byli, zasekla v lehátku vlastně nehet a zůstala mi tam taková modřinka. No jenže vlastně v salonu, ještě před 2 měsíce mi přesto dali další šichtu a začala se vlastně pod tím dělat plíseň. Takže to mi teď vlastně musela celá ošetřit, celá mi to prostě vyndat, takže to vypadá fakt ošklivě. A musím se na to nechat něco v lékárně předepsat a pak vlastně se tam půjdu za týden, za 2 dodělat ještě ten jeden nehet, aby byly všechny, no. Já už jsem teda doma, Franče ještě u mamky, on mě hodil domů, protože jsem potřebovala ještě něco vyžehlit a sušit prádlo a tak, takže to zatím dělám. My jsme byli ještě v bazénu dneska, v plavecký, takže jsme si zaplavili a tak, ale musím říct, že ta voda, jak šparou teď všude energii, tak je fakt studená. Takže jsme byli v bazénu, pak jsme byli ještě teda na jídle v čínské restauraci a teď jsem doma, musím tohle dodělat, pak si musím připravit nějaké věci do práce na zítra. A ještě oběd, ne vlastně zítra oběd nemusím, zítra mám oběd v práci, zítra jsem se objednala řízek, takže dobrý. Jinak takové menší story time z toho, jak jsem dneska jela na ty nechty, prosím vás, jo. Takže já jsem ráno ještě jela vybrat peníze s tím, že
mám bankomat hned tady kousek a řekla jsem si, že nepojedu tentokrát autem, ale že pojedu tramvají, protože vlastně tady od kvartýr Belvedere jede přímá tramvaj až vlastně k ní na ty nechty. Já jsem si vlastně brala peníze, vzala jsem si kávičku, že jo, hezky, tak si tam čekám, říkám, super, za 6 minut mi to jede. A teď vlastně tady na tom displeji se vždycky ukazuje, za kolik minut vám to jede. Tak jako čekám, bylo to napsáno těch 6 minut, 4 minuty, 3 minuty a žádná jiná tramvaj na tom displeji napsaná nebyla. Teď přijela tramvaj přesně ten čas, v kolik měla přijet. Já jim to měla vypočítaný na minuty, abych tam v těch 9 na ty nechty byla a nastoupím. A teď jako jedu v tramvaji a ta tramvaj jela pak i jako v podzemí. Tady ve Vídni hodně ty tramvaje jezdí i v podzemí právě. No a teď si říkám, hele, to je nějaký divný. No pak se pak otevřu mapy a zjistím, že jsem úplně na druhé straně Vídni a na Margaretengürtel a já nevím, co všechno ještě. Tak jsem vystoupila hned na první zastávce. Běžela jsem zpátky na tu přední zastávku až dopředu, asi kilometr, tak jsem běžela, teď ještě začínalo pršet. Hledala jsem si mezi tím na internetu, jak se sakra dostanu zpátky, teď já jsem vlastně jela dál, takže mi to ukázalo 3/4 hodiny skoro. Tak píšu, jako, že přijdu prostě pozdě, že mi to hrozně mrzí a tak v životě se mi to nestalo, nikdy jsem nepřišla na žádný termín pozdě. A zrovna prostě dneska se mi to muselo stát, ne, poslední týden se mi pak všechno kazí. Tak jsem pak i nastoupila do jedné tramvaje, pak ještě do druhé, tu jsem hledala, protože byla taky v podzemí, ta zastávka, nemohla jsem ji vůbec najít. A potom jsem ještě musela kilometr v dešti běžet k ní domů na ty nechty, protože ta zastávka přímo nebyla u ní. A ty tramvaje, kterou já jsem tam pak jela. No, takže tak. Pak vlastně jsme zjistili to s tím nechtem, že tam je ta plíseň, takže to byla další bomba. A tak jsme to nestíhali, protože po mně měla další klientku a teď já přišla prostě později o něco, tak se to prostě nestíhalo, zároveň se to nestíhalo, protože vlastně jsme mysleli, že budeme dělat jenom doplnění a že nebudeme dělat nový set, nakonec jsme teda dělali nový set. No, dneska byl den úplně prostě, nevím. Pak pro mě teda Franče přijel, jeli jsme k jeho mamce, obědvali jsme u nich a pak jsme jeli do toho bazénu a pak jsme se jeli najíst a teď jsme tady, no, takže... To byl takový menší můj story time ze života, z toho, jak neumím jezdit tramvajem ve Vídni. Back for show, melancholic and excited. What's the move? I don't know. Been in foreign territory, now I wanna go home. We've been starving, now it's time to go get back on the road. Don't be like, so we can hope, we can know, we can ride. Just a rolling with each other was the way we kill time. And we both know I'll be stoic, but it's one thing that I'm knowing is we only ever human, so you know we still cry. One day we'll be happy, but right now we gotta cry. It's okay. Jsme se akorát potkali dolů s Frančiskem, ten teď ještě rychle teda běžel do školy, takže zase jsem teď večer odpoledne doma sama, ale mám aspoň čas si tady poklidit, udělat si nějaký svoje věci na YouTube a tak. Dneska mi to hrozně uteklo v práci, teď už jak mám svoji práci, svůj stůl a svoje vlastní místo, tak je to taky úplně jiný a cítím se o hodně líp, cítím se prostě jako součást toho týmu a je to úplně jiný. Jinak běžela jsem ještě teď rychle do lékárny cestou domů. Kvůli tomu nechtu, paní mi doporučila kanestem, takže to mám dávat na ty nechty 3x denně, jsou nějaký takovýhle kapečky, tohle prosím vás stálo 8 euro, takže pecka. Pak teda udělám něco dobrýho k večeři, možná pak pro Frančiska pojedu do školy, ještě večer uvidím. Thank you.
be on for the ride. You gotta wanna survive. Don't be taken by suicide. So we can hope we can know we can ride. Steady wondering why, what's the motherfucking reason? I don't wanna survive, I don't wanna survive. I really just don't care if I die, I don't wanna survive. I promise you, I promise, I don't wanna survive. I'm not satisfied, I'm unhappy with myself, 'cause